Tento pořad vám přináší Fotolab, výrobce dárku z vašich fotografií, například CV fotoknihy. www.fotolab.cz. Jak si co nejzajímavějším způsobem uchovat své vzpomínky z cest nebo momenty, zásadní momenty v životě, které se nám podařilo zachytit na fotoaparát, tak právě na tuhle otázku vám teď odpoví náš další snídaňový host, pan inženýr Pavel Schreiber. Dobré ráno. Dobré ráno. Přejmě dobré ráno. První otázka, co je to fotokniha, je při pohledu našeho studia skoro zbytečná, ale přesně. Přesně tak, je to opravdová kniha, kde tady můžete vidět z vašich vlastních fotografií a můžete k tomu přidávat i vlastní texty. Jakým způsobem si takovouhle fotoknihu vytvořit? No, je to velice jednoduché, stáhnete si software a pak z vlastních souborů se přenášíte ty fotografie do formy této knihy, můžete se pak podívat na jednotlivé stránky a vlastně jste spolutvůrce této originální věci. A pak vám to jenom pošleme a už to dáte do paleta podobí papírové. No, přesně. Jasně. Tak. Takže a pokud je o ten software, zvládne to každý laik, který trošku umí s počítačem, není to nic složitého? Jo, je to už tak intuitivně nastavené, že s tím každý, kdo umí zapnout ten počítač, poradí s touhletou věcí. A to i Marta si může udělat svou fotoknihu tedy? Marta i dvě. Vážně? Tam má určitě hodně fotografií. Se na to musím mrknout. No, to nebude jenom o množství fotografií, ale i o té náplni. Tady vidíme, že samozřejmě knížky můžou být různě nabité. Třeba tady takováhle památka z dovolené, tak tomu se říká opravdu tam toho je, profocená tam toho dovolená. A teď už jsme u soutěže Fotokniha roku 2012. O čem to je? Tuto soutěž už pořádáme třetím rokem. Je to velice zajímavé a vlastně nás tomu inspirovali naši vlastní zákazníci, kteří chtěli tu svoji knihu sdílet a řekli, udělejte něco, abychom o to mohli ukázat na internetu i našim známým. A proto jsme ji založili, běží teda třetí rok. Původně jsme ji dělali sami jenom v Čechách, pak se přidali kolegové na Slovensku, tenkrát jsme to vysílali i znovu přímo, to zahájení ty soutěže. A nyní letos už je to mezi třemi zeměmi a je tam i v Polsko. Takže i mezinárodní soutěž. Ta soutěž je dobrá k tomu, že vlastně vy se můžete i zde inspirovat těmi knihami ostatních soutěžících. Vidíte, co kdo kde vyrábí a tím pádem vlastně můžete i podle toho sami sestavovat tyto krásné produkty. Má soutěž nějaké kategorie, protože samozřejmě druhů těch fotoknih je nepočítaně. Je to pravda, aby jsme to trochu vylepšili, tak jsme to rozdělili do 7 kategorií celkem. Máte tam děti, rodina, sport, samozřejmě zvířata, velmi oblíbené téma, dovolená, kroniky, což je teďka na Vánoce obzvlášť krásný dárek. Časozběr, jakoby. Takový ten časozběr, by to na rok nebo skutečně celého života. A pak různé, tam jsou knihy, které se nevědou nikam, a ty jsou taky občas velmi zajímavé. Samozřejmě, že motivací může být i to, co ti výherci vyhrajou. Samozřejmě, to je takový ten bombonek navíc. Měsíčně probíhá slosování, kde odborná porota vybere ty nejlepší knihy, kdy dostanete nějaký fotoaparát a pak celkově hlavní cenou je hezký červený automobil, takže stojí za to se soutěže zúčastnit. Navíc každá kniha vlastně dostane i okamžitou výhru, čímž je 500 korun na výrobu další, takže máte motivaci v každém případě. Jasně. To je krásný. Takže my ještě jednou opakujeme, že do 30. listopadu máte poslední možnost přihlásit se do soutěže Fotokniha roku 2012. A to tady u nás ve studiu pro vás budíš inspirací, jak by to mohlo vypadat, když je to takový letní pohled, teď doslova do písmene. Pavle, děkujeme. My budeme pokračovat s tímto tématem po 8 hodině ještě jednou. Jasně. A my si zatím prolistujeme pár soukromých tady a vašich zákazníků. Děkuji. Ale teď už jdeme hrát o peníze. Tento pořad vám přináší Fotolab, výrobce dárku z vašich fotografií. Například CV fotoknihy. www.fotolab.cz